Většinou si představujeme, že to pacienti nechtějí vědět, co ta nemoc přinese do jejich života dál. Komunikace je základní medicínský výkon. Já teď tomu rozumím, vím, co mě čeká, jsem schopný se s tím líp vyrovnat. Na fotce vidíte dětskou hereckou hvězdu, nadanou, úspěšnou. Vypadalo to, že její životní cesta bude spojená s televizí, filmem a divadlem. Ona se ale rozhodla opustit cestu popularity a slávy a dnes se naplno věnuje medicíně. Přichází mezi nás paní docentka Kateřina Rusinová. Paní docentka je přednostkou kliniky paliativní medicíny první lékařské fakulty Univerzity Karlovy a Všeobecné fakultní nemocnice. Mimochodem jedná se o první takto zaměřenou kliniku v Česku. Než se dostaneme k medicíně, tak mě skutečně fascinuje ta vaše kariéra, kde jste začínala jako dětská herečka a v podstatě... Já jsem chodila jako dítě normálně do školy. A přitom jste hrála. A pak jste kromě medicíny vystudovala ještě souběžně činoherectví na herecké fakultě na AMU. Jak to šlo dohromady? Studovat medicínu, během medicíny začít studovat herectví, poté dokončit medicínu a co by lékařka dokončit obor herectví? Časově to vycházelo docela dobře, protože medicína je hodně dopoledne, začíná od 7 a dál, kdežto herectví a studium na DAMU je v odpoledních hodinách herecká tvorba a tak. Takže časově to šlo stihnout. Tohle je po 20 letech setkání s kolegy z ročníku. To hodně naplněný čas. Takže dá se říct, že po těch stážích dopoledních jste si šla odpoledne odpočinout. Jako někdo chodí na nějaký kroužek, tak vy jste zkrátka šla na hereckou školu? Nevím, jestli úplně odpočinout, ale... Vyčistit ho. Dělat něco jiného, věnovat se jako jinou mírou pozornosti a jiným zaměřením. Já to nechci zlehčovat samozřejmě, ale když už potom jste dostudovala, už jste opravdu byla lékařkou, ale pořád jste ještě pokračovala a dokončovala tu druhou školu. Jak se na vás dívali kolegové herci? Já jsem to skončila oboje najednou vlastně, takže jsem to absolutorium, jak DAMU, tak herectví probíhalo. To znamená, když jsem nastoupila do fakultní nemocnice v Hradci Králové, tak už divadlo bylo kapitola, která byla za mnou. Dalo se někdy využít znalosti z medicíny na druhé fakultě a naopak jakousi hereckou průpravu třeba při studiu medicíny? Častá jako předporozumění bývá, že člověk, který má průpravu hereckou, to využije v medicíně, protože to s těmi pacienty může sehrát. A že to vlastně jako pak nesamo a tak. A myslím si, že to tak vůbec není. A jestli něco nejde, tak jakkoliv falšovat vztah lékař-pacient. Vztah lékař-pacient je úplně unikátní vztah, který je založen na důvěře a možná, že navázání kontaktu nebo něco, co jako mě charakterově nebo temperamentem předurčovalo k tomu herectví, tak v té medicíně se hodí. Ale rozhodně si myslím, že žádná falešná struna ani nic hraného prostě neobstojí. Nikdy a nikdy bych to žádnému pacientovi neudělala a ani lékaři, kteří nebo budoucí lékaři, které učím a kteří se ptají, jestli je možné se tu komunikaci nějak naučit a vlastně technicky používat nějakou větu. A tak říkám, že ten vztah je unikátní a jestli oni by rádi k lékaři, který by na ně něco hrál, oni řeknou, no samozřejmě, že ne. Tak říkám, to nejde. To jsou dvě věci, které zdánlivě vypadají, že spolu můžou souviset, ale v jádru věci nemají nic společného. Dnes je Kateřina Rusinová spojena s paliativní medicínou, ale možná málo kdo ví, že vy jste začínala jako lékařka, která se věnovala intenzivní péči mnoho let. Proč došlo potom ke změně a vlastně, řekněme, otočce skoro o 180 stupňů od intenzivní péče k paliativní medicíně? Já jsem se intenzivní medicíně věnovala skoro 20 let a paliativní medicína souvisela s tím,
A nejsem výjimkou. Řada intenzivistů, jednak v Čechách, ale jednak i v Evropě nebo ve světě, se vlastně postupuje směrem ke kariéře v paliativní medicíně nebo směrem k tomuhle oboru se vydává. Takže to není úplně překvapivé. A já jsem se s paliativní medicínou setkala poprvé na během svého dlouhodobého pracovního pobytu ve Francii, kde v prostředí intenzivní péče, jak známo, high-tech velmi prostředí, ale zároveň je to oddělení, na kterém každý pátý nebo téměř každý pátý pacient prožívá závěr života. A já jsem tehdy v Paříži se setkala se skupinou v nemocnici Saint-Louis okolo profesora Elie Azoulay, kteří zkoumali a zaměřovali se na to, že je pacienti, kteří prožívají v intenzivní péči závěr života, jaké jsou jejich potřeby, co potřebují jejich blízcí, jakým způsobem prožívají všichni pacienti na intenzivní péči tuhle část toho života, jak je můžeme podpořit jinak než přístrojovou náhradou orgánových funkcí. Vy jste jednou z ústředních postav oceňovaného dokumentu Jednotka intenzivního života. Dokumentární film, který získal Českého lva, byl oceněn na Mezinárodním filmovém festivalu v Karlových Varech. Pomohlo natočení tohoto dokumentu v popularizaci paliativní medicíny, aby si lidé dokázali představit, co opravdu tento obor obnáší? To je zvláštní shoda náhod, protože autorkou toho dokumentu je Adéla Komrzí. A když se rozhodovala, že by ráda natočila v roce 2016 svůj absolventský film na dokumentu na FAMU na téma paliativní péče, tak vlastně byla od toho dlouho zrazována svými pedagogy na FAMU, proč by se chtěla věnovat takhle smutnému tématu. Bude to depresivní, ve 24 letech se holka přece nemá věnovat tomuhle, ale má to o něčem jiném, o něčem ne tak smutném. A Adéla si za tím projektem stála, našla si nás, my jsme tehdy začínali, ještě neexistovala klinika, začínali jsme jako tvořící se tým a bylo pro nás velkým překvapením, jak dobře se toho tématu Adéla dokázala zhostit a že dokázala využít tu důvěru těch pacientů, kteří s tím natáčením souhlasili k tomu, že pootevřela vlastně nám všem dveře do nejintimnějších rozhovorů o složitých věcech, o tom, co bude nebo co má být, když čas, který má před sebou ten pacient, není tak dlouhý, jak bychom si představovali, o tom, co je pro pacienta opravdu důležité a jak medicína může jít, jak může medicína tyto pacienty podpořit a pomoct naplnit to, co naplnit se má a dá. A Adéla se tomu tématu věnuje vlastně i nadále, protože spolu s námi založila nadační fond Kliniky paliativní medicíny a myslím si, že ten film byl jako, že nám všem pomohl a my jsme vlastně potom po té premiéře v Karlových Varech proběhl během celého roku promítání na řadě míst v celé republice a byl velký zájem o to, aby buď Adéla přijela, nebo někdo z nás přijel a kolegové, kteří se paliativní péči, ať už v hospicích nebo v nemocnicích ostatních, začínají věnovat, tak zorganizovali debaty, pozvali svoje kolegy, pozvali vlastně tu místní komunitu a myslím si, že tímhle filmem se podařilo tu osvětu opravdu hodně posunout. Paní docentko, co vás osobně nejvíc na paliativní medicíně zajímá nebo baví? Nebo proč to není tak smutný obor, jak v očích lajků třeba může vypadat? Protože se koukněte na ten dokument a bude vám to jasný. A v poslední scéně toho dokumentu to velmi trefně formuluje maminka pacienta, o kterého jsme se starali a my se jí tam ptáme, jako, co jsme vám vlastně jako paliativní medicína přinesli. A ona říká, já když jsem se dozvěděla, že přijde za mým synem paliatr, tak jsem si říkala, no to jako ne, to vůbec ne, proč? My máme před sebou léčbu a tak dále. Proč paliatr? A já jsem se jí potom ptala, no a co jsme
pro vás tedy znamenali a co pro vás jsme přinesli. A ona říká, no ten zájem o nás jako o člověka, nebo o mého syna jako o člověka, nejenom jako o pacienta s nemocí a zaměření na tu nemoc, ale ona to říká slovem lidskost. Jo? A to je esence vlastně i té evidence, myslím tím jako výzkumné evidence, kterou paliativní medicína má, že se soustředí na to, aby pacient dobře rozuměl tomu, co se děje, aby dostával informace, které potřebuje, aby věděl, co ho čeká a co lze od té nemoci čekat do budoucna, protože většinou si představujeme, že to pacienti nechtějí vědět, co ta nemoc přinese do jejich života dál. Ale z mé zkušenosti je to právě naopak. Čím lépe naplníme jejich potřebu toho, jaké informace chtějí o té nemoci vědět, tak tím více oni říkají, já teď tomu rozumím, vím, co mě čeká, jsem schopný se s tím líp vyrovnat. Jsem schopen si říct, co je pro mě skutečně důležité a přestože u řady onemocnění úzdrava není to, co může v současné době medicína nabídnout, tak říkají, ale já jsem spokojen, já žiju dobrý život, protože paliativní tým je tady pro mě, pomohl mi se vyrovnávat mnohem lépe s tou nemocí, kterou mám, pomohl mi naplňovat a uvědomit si, co je pro mě důležité a děje se to. A tím, že se dějou věci, které jsou důležité pro toho pacienta, i v kontextu toho, že toho času třeba není tolik, kolik bychom si přáli, tak to je mimořádná satisfakce pro toho lékaře, protože jsem nezažila v intenzivní medicíně tolik děkovných dopisů, jako v paliativní medicíně třeba. Tak tohle by byla jedna z odpovědí. Máte v paliativní medicíně na toho pacienta víc času, než třeba v rámci, řekněme, intenzivní péče? V porovnání s intenzivní péčí? Že si s tím můžete víc povídat, věnovat se mu? Ne. A do jaké míry? A to mě zajímá, protože je to navazující. Musí být paliatr schopen komunikovat, dokonce mít dar slova, protože si dovedu představit, že opravdu velmi záleží na každé formulaci, na každém slovu, protože samozřejmě pacient si ho pak pamatuje, vybavuje si ho nejenom on, ale i jeho rodina a vrací se k tomu, co ten lékař řekl. Protože stále platí, co si budeme nalhávat, že pro spoustu pacientů je slovo lékaře, řekněme, svaté. Mm-hmm. Já myslím, že schopnost dobře komunikovat, a buďme teď úplně přesní, dobře komunikovat a umět sdělit, co za nemoc pacient má, jak se jmenuje, co s ním můžeme, nemůžeme dělat, co ta nemoc přinese do budoucna, je obecná dovednost každého lékaře, ať už je v jakémkoliv oboru. Specifická dovednost paliatra v komunikaci o prognóze, hodnotách, prognostickém uvědomění je něco, co my pěstujeme jako dovednost, na kterou se soustředíme a zaměřujeme pro pacienty, u nichž jako vlastně lékař narazí na nějaký limit, ať svojí kompetencí nebo zkušeností. To znamená, komunikace je základní medicínský výkon, který se snažíme vyučovat na lékařské fakultě všechny budoucí lékaře a připravovat tak příští generaci lékařů, kteří budou umět komunikovat, budou umět reagovat, budou si vědomi a budou umět reagovat na emoční obsah v rozhovoru. To je hrozně technické vyjádření, reagovat na emoční obsah rozhovoru, ale když do života člověka vstoupí závažná nemoc, zejména v úvodu při stanovení té diagnozy, nebo i na nějakých momentech a křižovatkách dalšího rozhodování, tak to sebou nese úplně přirozeně velkou míru emocí různých. A z nějakého důvodu vzdělávání na lékařských fakultách se tomuhle nevěnuje, a nevěnuje do té míry, do jaké by to bylo potřeba. Hodně se soustředíme na ty technické dovednosti a znalosti. A přitom tohle je dovednost, kterou používám
řádově častěji než kardiopulmonální resuscitaci například. A soustředíme se na to, aby tahle dovednost byla základním vybavením každého lékaře na medicíně, a to jsem ráda, že vlastně první lékařská fakulta a všeobecná fakultní nemocnice nám dali ten prostor v rámci kliniky mít předmět, který se na to zaměřuje, a v rámci specializačního vzdělávání všech kolegů, kteří se rozhodnou v nějaké fázi své kariéry, že by se chtěli vzdělat víc v paliativní medicíně, tak nabízíme specializační vzdělávání a tu komunikaci učíme pak na těch vlastně pokročilejších úrovních, komunikaci s rodiči dítěte závažně nemocného, komunikaci u bezprostředně umírajícího pacienta, komunikaci, když pacient nemůže mluvit, má například tracheostomii, komunikaci o složitých tématech, která probíhá po telefonu, a takovéhle pokročilejší vlastně důležité milníky v tom, které znamenají pro pacienta hodně, tak aby tu svoji nemoc dokázal zvládnout, tak na to se soustředíme. Když dovolíte, tak já se v závěru od vaší odbornosti přesunu do trochu osobní roviny, protože vy jako lékařka vedete kliniku. Váš muž, neurolog, vede také kliniku. Jste oba lékaři velmi vytížení, velmi úspěšní. Máte doma 3 děti. Jak to zvládáte? Teď jsem jim telefonovala a měli doma připravenou večeři, tu si ohřejou, a těším se, že až vlastně tady skončíme, tak se za nima vydám, protože já mám dneska narozeniny a budu s nima oslavovat svoje narozeniny. Paní docentko, my tohle samozřejmě víme. Takže kromě toho, že vám velice děkuju za to, že jste přijala pozvání v den svých narozenin a přišla se mezi nás do Medex Talks, tak vám přeji všechno nejlepší, pevné zdraví. Kytička je pro vás a propouštíme vás za rodinou. Paní docentka Kateřina Rusinová. Děkuji.